Jakou židličku? A to nejsi fotku, to se nahrát, vole. To nějaká sranda, vole. No, já dělal slunečku. Ale, já jsem slunečka. Co to potíš, ty vole? Co to potíš? To musíš zdokumentovat. Tomu ní nebude nikdo věřit. Ne, nebude věřit. Pomalu. Jdem furt do fondu. Raz, dva, tři. A stejně jde. Ale počítat ještě jde. A hovno. Japínko. Jo, jsem si, že jsi takový blbec, a to není. No. To je jednička. Pojďme dopředu, jo! Dělejte se! Trénink na líby. Ty mě sereš, ty vole. No, ty mě taky. Já jsem se přijel z druhého peronu, mám pomoct. To mě sereš, a vy mi spadnete přijel do náručí. To mě sereš, vole, s tím pejskem, vole. Káru? Já tady zápas... Vem kolečko. Ty vole, já tady zápas... Neživu, ty vole. Ty mě sereš, vole. Ale když to do vás teklo dobře, no tak to jsou následky. Ty vole, já tady zápas neživu, ty vole, smrtí, vole. Šampionu. Ty vole. Pane Klinkáček, hlavně, že už je teplá zem, ale jinak byste měl ještě regma. A když ten blbečán jako to má, ten to má nějaký žabarle. Na zahrádky. Počkej, vole. Tak, a teďka si srovnejte. Vole. Ale počkejte, záda si srovnejte. Jdete mi tohle ruce. Nebojte se. Zacvičte si jak Číňan. Počkej, vole. Nebojte se. Počkej, vole, pušte, vole, já si tady. Nebojte se. Ale, vole, tak pušte. Pušte. A teďka by, já se ne, když mu lesal víc. Tak pušte, ty vole, já se tady utočím. Já se utočím, vole. Já se čaj, co bude výro. Čaj, zase. Děkuji, přejdem. Tam máš pivo, vole, nebo už si to odnes. Tak je to lepší než divadlo. Televize teď nikoho nezajímá. Ty přestali vysílat. Neříkej.
Ty vole, já se nezvednu, ty pitom. Kde je Baso, pitome? On vám půjčí hůl, pan Baso. Drží vám čapinu, pan Baso. Kde je tam? To je Basle, pitome, vole. Tam jdeš. Povídá, že nenapře domů. Bobe, tak mě zvedni, ty vole. Teď to chtěl Mareček a nepovedlo se mu to. Ty vole. Ty basle, pitome, vole. Míro, čau. Nazdar, nazdar. Co s ním budem dělat tady? Co s tím tady budem dělat? Ne, nechám ho Míro, ty vole. Ty mě nezvedneš, ty Povídá, že nemá sílu na vás. Ne, Co budeme dělat? když si myslíš, srdce na mě. že... Já se zvednu sám. Ne, Když se vysátí.